Takže, jak jsem teda říkal, pokud tady dáme 222 lajků, tak natočím nějaké další video, tyjo, tady z téhle z té hry. A nějak to tady, tyjo, pořádně prozkoumáme a podíváme se, tyjo, co tady tam ta hra nabízí. A třeba, tyjo, přijdeme na to, že tady tam ta hra je dokonce lepší než Beastworm. I když teda o tom teda dosti pochybuju. Čau se děje, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme takové trošičku speciální video. Jelikož jsem teďka tak brouzdal, tyjo, po internetu a čirou náhodou jsem narazil na tady tuhle tu hru. A ptáte se, jako Juro, v čem je tady ta hra zajímavá, nebo v čem tě zaujala, že o ní točíš video? No, ptali jste se někdy, co vznikne, když spojíte Minecraft a Roblox? No, tak odpověď bude pravděpodobně tato hra. Jelikož jak tak můžete vidět tady na obrazovce, tak to dosti připomíná Roblox a zároveň jsou tady kostky, jo, takže to je zároveň i Minecraft. A jsou tady nějaké dosti zajímavé hry. Řekněme, tak jako Jailbreak, tyjo, co mi to jenom připomíná? A nebo třeba Adopt Me, tyjo, co mi to jenom připomíná? A nebo třeba Bird Simulator. Stop it. Co mi to tak jenom připomíná? Get some help. Že dneska bych si, tyjo, jednu tady z těch kopií Roblox her zahrál, tyjo, protože jo, nějaký jsem si zkoušel a je to úplně jasná kopie Roblox her. Pokud vám nedošlo hned, co je Bird Simulator, tak Bird Simulator je kopie Beastworm Simulatoru. Ano. Ano, už jsme opravdu v té fázi, že někdo kopíruje hry z Robloxu. Jo, jako jsme celkem zvyklí na to, že tvůrci v Robloxu kopírují různé úspěšné hry, jo, protože je prostě hold jednodušší skopírovat nějakou úspěšnou hru, než tvořit úplně novou, čehož tady nejsem úplně zastánce, ale OK. Ale tyjo, aby jsme byli tak daleko, že originální Roblox hru někdo skopíruje, tak to si myslím, že to už je trošičku next level, no. Takže dneska bych si teda nějakou z těchto her vyzkoušel, jinak víte, že ostatní tady tyhle z ty hry, tak se většinou jedná o nějaký Minecraft minihry, jako je Bed Wars, Egg Wars, Bill Battle, Murder Mystery, ale tak to máte skoro všude takovéhle hry. A pokud tady s tu hrou hrajete, tak samozřejmě nechci nikoho urazit, jo, pokud vás tady tahle hra baví, tak asi proč ne. Jako klidně si to hrajte, jo, já vám to hrát nezakazuju. Jenom nechápu, proč byste hráli Bird Simulator, když můžete hrát Beastworm Simulator a prakticky máte úplně stejné podmínky jako u této hry, protože tato hra je fakt prakticky Roblox, chová se to úplně stejně. Jenom to má jednu větší nevýhodu a to tu, že vám to tu hru vždycky předtím, než ju budete hrát, musí stáhnout, jo? Takže to neběží čistě na jakoby serverech. To znamená, že vám to vždycky zabere nějaký místo, vždycky, když chcete hrát nějakou hru, na rozdíl od Robloxu, kde si stáhnete čistě klient a už všechno běží přes internet, takže jo, v tom mi přijde Roblox takový trošičku lepší. No a jinak vidíte, že tady máme samozřejmě nějakého našeho avatara. Tady je tady můj profil, jo, ten obrázek je samozřejmě úplně geniální. Jo, takže můžeme si tady dávat nějaký trička, tyjo, vlasy a tak dále. Takže jo, je to fakt skoro úplně stejný, tak jako v Robloxu, na co jsme všichni celkem zvyklí, si myslím. Akorát celkem teda, celkem změna je to, že tady můžeme zvlášť měnit boty a kalhoty. Což je to celkem zajímavý. Ty můžeš se dát brejle. Oh, tyjo, celkem drsňák. Jasně, máme tady zase nějaké VIP, OK, nějaké klany, tak to bude stejně jako v Robloxu ty skupiny neboli groupky. Myslel jsem si, že už to nezažiju. A jsme tam zpátky. No, potom tady samozřejmě můžete mít i své kamarády, tak jako v Robloxu, jo, takže je to hodně podobný jako ten Roblox. Doufám, že jsem vám teda vysvětlil, co je tady ta hra zač. A pojďme si to rovnou vyzkoušet Jailbreak tady ve hře Blockman Go. Tak, OK, už jsem tady teda v té hře a chtěl bych říct, že tady tahle hra, tyjo, byla asi nejtěžší na nainstalování, tyjo, ze všech her, co jsem zatím instaloval. Jelikož jo, instaluje se to podobně jako Roblox,
Ale tyjo, ty problémy, co s tím byly, protože ona, jak jsem vám říkal, tak každá minihra v této hře se vám jakoby stáhne do kompu a ono to trošičku díl trvá, takže já jsem si vždycky myslel, že se to zaseklo, takže jsem to vždycky vypnul a jakmile to vypnete, tak to zabagujete a potom tu hru, kterou to chtělo nainstalovat, už nemůžete hrát a nejde to nějak jinak opravit, než to úplně celý přeinstalovat. No, takže se mi to konečně toho povedlo zprovoznit. Bohužel teda tato hra pravděpodobně nemá full screen, takže dole a nahoře uvidíte nějaké černé pruhy, ale tak s tím se nedá nic dělat. Ale už jsem tady teda v té samotné hře a víte, že tady tam můžeme být policajt nebo teda kriminálník, to je jako v klasickém jailbreaku, to asi známe. Ne, zkusil bych být teda napřed kriminálník. Tak, a já se teda přiznám, že už jsem to teda hrál, takže už tak nějak tak vím, jak se to ovládá. No, a už když se jako podíváte na to, jak to vypadá, tak je jasný, kde si tady ta hra vzala, řekněme, menší inspiraci, no. No, ok, ale co tady teda máme? Máme tady teda vpravo nějakou jahodu. Ovládá se to teda klasicky VASD, co teda je teda sprint. Jasně, tady je to nějaký plot, toto je teda ta naše věznice, tady je teda asi nějaká základna policajtů. Hraje tady tyho hrozně podivná hudba, taková napínavá, tyjo. A sbírám tady jakýsi knížky, co to je? Script. Okej, okay, dobrá. Zajímavý. Dobře, můžu někam jít, můžu si nastavit tu jahodu. Jo, máme tady teda Hunger Bar. OK, takže to je dosti podobný Minecraftu, dosti podobný. Tak, OK, už máme 8 tady z těch věcí. OK, v bedně teda nic nemáme, dobrá. Tak, tady jsme teda asi v té věznici. Dobře, tady teda asi bude nějaká jídelna a je tady teda zapnutý autojump, což mě teda neskutečně irituje. Takže mi to... Co to je za zvuk? OK, teďka mi to mám odpálilo uši. Dá se někde vypnout autojump? Dobrý, jsem se tady dá vypnout ta hudba, tyjo. Ah, tyjo, to je taková úleva pro ty moje uši, když tady už není ta hudba. Jako jo, ta hudba není vyloženě úplně špatná, jo, ale... Není to taky úplně něco příjemného, když vám to tady hraje do uší pořád dokola už skoro 10 minut v kuse. Tak, tady máme teda další tady tyhle ty věci, ale... Já nevím teda, k čemu se úplně používají, musíme to i teda najít. Hele, tady jsou nějací ostatní spoluvězni, můžu je bouchnout? Nemůžu. Jasně, takže tady tím s tím se těží, akorát tady je teda zase nějaká ochrana, aby se tady celá věznice nedala rozbít. To je... Aha, tady si můžeme něco koupit. Koupíme lopatu. Tak, dobrá. Hele, tady je jakýsi zbarvený to, tak tady můžeme utíct, ne? No já jsem normální genius, tak pojď. No jo, tyjo. Jako ta mapa není špatná, jo. Abych byl upřímnej, tak ta mapa je celkem v pohodě. Jako není to úplná vykrádačka jailbreaku, tak jsem si myslel, že to třeba bude. No, dosti mi to teda připomíná to, když jsem poprvé hrál Prison Life, tak asi takhle nějak jsem si připadal. Tady má týpek nějaký rotačák, nějakou miniganu. Kamo, kde jsi to vzal? To má? To chci taky. Počkej, kámo. Jasně, tady si můžu něco kupovat za peníze, nějaký brnění. Ale to je zatím teda pro mě moc drahý. V deskách zase nic není, no. No, hraní za kriminálníka není taková sranda, jak jsem si myslel, že bude. Že připojil jsem se tady tyho za poldu. Zase někdo střílí z toho rotačáku. Jo, dostal jsem 100 coinů zadarmo. Tak neodmítnu. Je ten týp, jak se furt střílí z toho rotačáku. Řídím auto. OK. Jako fyziku asi tady nemusíme třeba s jailbreakem asi úplně srovnávat, no. To je tady ten týpek. Tím rotačákem. Počkej, kámo. Tak pojď.
Kde seš? Pojď sem. Pojď sem. To má zaměřovač? Tak pojď, kámo. Co to? Ne! Že umřeli jsme, nevadí. Hele. To je v bedně. Takže nic není v bedně. Hele. Tady je klíč. To tady? Brambory nějaký, tak neodmítnu. Počka, tady je furt ten týpek. Tak pojď. Ne, on mě zase vytáhnul ten rotočák. Co to je? On je nesmrtelný, já mu věc nic neubírám. Tak kámo, ale... Hele. Toho týpka nejsem schopen porazit. Yes! Yes! Výborně. Dobře, tak. Prozase jsem toho nejlepšího týpka tady. Na serveru. Tak, teďka tady hodu hezky hlídat, aby znova neutek. Nazdar, ty jsi teďka vězeň, že? No jo, kámo, žádný utíkání. Kaš? Kdo není, tak. On je tady zase s tím rotačákem. Tak, ty počkej, kde seš? Pojď sem, kámo. Už jenom jsem tě porazil. Co to má? On má nějakou sniperku zase a dá mě na jednu ranu. Tak pojď sem. Tak, zkusím si tady projet trošičku to město ještě. Je to velký ta mapa. No, zase tak velký to jako není. No, máme tady teda ještě ten Bird Simulator a to Adopt Me. Já jsem teda původně hrát to Adopt Me, ale bohužel mi to teda na počítači prostě vůbec nefunguje. Vždycky, když to chci spustit, tak se ta hra jakoby vůbec nenačte, otevře se prostě bílý okno a potom to spadne. Takže jo, takže pokud byste chtěli, abych vyzkoušel tady Adopt Me v Blockman Go, tak určitě dejte like a napište mi do komentářů, že byste něco podobného chtěli a já se to do příště pokusím nějak opravit a v příštím videu se můžeme na Titanstone Adopt Me podívat, ale dneska bych si teda šel vyzkoušet ten Bird Simulator, protože myslím si, že to bude teda dosti zajímavý. Tak. Ukaž mi to, jak to vypadá. Abych se vám přiznal, tak já jsem na tu hru už zkoušel, ten Bird Simulator. A když se na to takhle podíváte, tak neříkejte, že vám to nic nepřipomíná. Titans ty kanony. Čirou náhodou tady ten shop. Čirou náhodou to, že je shop tady takhle. Čirou náhodou, že tady takhle nahoře je prostě medvěd. Jo, prostě opravdu to vypadá. Jak kdyby někdo vzal Beast Worm Simulator, tyjo, a předělal ho tady do Minecraftové formy, tyjo. Až na to, že toto je plně funkční hra. Vypadá to teda dosti zajímavě, no. Máme tady tu aj nějaký questy. OK. Ono nám to aj tady takhle ukazuje, co tady máme dělat. Akorát, že teda místo včel tady máme ptáky. Ach jo, ty jo. Prostě... Co ty lidi nenapadne, tyjo? Co ty lidi nenapadne? Jasně, mám tady nějaký speciální ptačí coiny. Tak, OK, koupil jsem si tady nějaký tyjo jahodový batoh a... Jakýsi hrábě, tyjo, divný. No, jako, tady tam se hra fakt jako vypadá dosti zajímavě. A určitě bych ju, tyjo, v nějakém z dalších videí chtěl tyjo nějak celou prozkoumat, takže pokud tady bude tyjo třeba 222 lajků, tak určitě otočím ještě
minimálně jedno video tady z té hry, tyjo, protože pak se musím podívat, jako co tady všechno je, protože prostě proč to museli takhle úplně kopírovat, jako kdyby udělali třeba něco podobného, jo, třeba kdyby vzali ten nápad a třeba aspoň jako změnili mapu, tak OK, ale oni to prostě fakt doslova skopírovali, ta mapa prostě jde vidět, že je fakt doslova skopírovaná prostě. Tady je prostě doslova aj Titans ten postavec pro Brown Beara, až na to, že k ničemu není. Titans ty hodiny taky ničemu nejsou. A tady takhle má být Honey Storm, ale ta taky nefunguje. Ach jo. Máme tady teda aj moby, což je teda dosti zajímavý. Prostě vidíte, takhle tu hru zase nikdo nemůže brát vážně, vidíte, to je fakt ty úplná kopie. No, OK. Takže, jak jsem teda říkal, pokud tady dáme 222 lajků, tak natočím nějaké další video, tyjo, tady z téhle z té hry. A nějak to tady tyjo pořádně prozkoumáme a podíváme se, tyjo, co tady tam ta hra nabízí. A třeba tyjo přijdeme na to, že tady tam ta hra je dokonce lepší než Beastworm. I když teda o tom teda dosti pochybuju. Ale jako, já si myslím, že by to tady už teda tohle z toho videa teda mohlo stačit. Budu teda samozřejmě hrozně rád, pokud tomuto videu dáte like, pokud se vám teda líbilo. Pořípadě taky odběr, pokud ještě neodebíráte, protože se už velice blížíme k té hranici 20 000 odběratelů. A samozřejmě za 20 000 odběratelů bude nějaký speciál a tak dále, jo. Takže určitě budu rád, pokud tam ten odběr šoupnete, pokud ho ještě nemáte. Díky moc. Pořípadě taky můžete napsat nějaký zajímavý komentář, protože samozřejmě čím víc interakcí u toho videa je, takže komentářů, lajků a podobně, tak samozřejmě tím víc bude YouTube toto video doporučovat, takže pokud mě chcete úplně zadarmo podpořit, tak samozřejmě budu rád za každý like a za každý komentář. A můžete mi teda klidně do komentářů napsat, jestli byste teda chtěli, abych v příštím videu buď tady pořádně otestoval ten Bird Simulator, anebo se nějak pokusil opravit to Adopt Me a zkusil si teda zahrát to Adopt Me. No a pokud tady bude 222 lajků, tak bych chtěl určitě natočit jo ještě další díl, kde bych se teda pokusil nějak opravit to Adopt Me, anebo bych tady pořádně otestoval ten Bird Simulator, tyjo, protože jako jo, vypadá to dosti zajímavě. A za každou zpětnou vazbu budu samozřejmě neskutečně rád. Taky si klidně rovnou můžete zapnout zvoneček, abyste nepřišli už o žádné další video a vždycky vám přišlo upozornění, jelikož první komentáře mají samozřejmě vždycky největší pravděpodobnost na to, že dostanou CDčko. A to se vyplatí. No a ode mě to už teda bude pro dnešek opravdu vše. Já se s vámi loučím a tam se vám uvidím zase jako dalšího videa. Třeba tady tyjo z Blockman Go. Takže zatím. Ciao.